Hele, my jsme docela blízko. Ty dívejš, já u toho stojím. No jo. No já nevím, ze zvyku. Je za to placenej. Jo, nádražák už šel na stranu. To sem se blíží. Fuj, tady smrdí ty starý koleje. Nesmrdí. Tady asi tuto. Hele, jak on se celý prohupuje. Fuj. Jo, zkusím natočit tady Vašku. Fuj. A tam jde další lokomotiva. A kde jede další lok? Tamten. Já už slyším koleje. Kde jsi, Vašíku? Jo, tamhle to. Co? Já to byla dole. Jsi nahoru. Tak to tak... No. Tam je váš dům. Jo, no. Tam je váš dům. Hele, Véno, máš další verzi příjezdu vlaku do Kozolu. Važ si toho. Tohle to jsou Kozolupy. Nejsou. Ježiš, ochovy. Ne, to nejsou ochovit, ochov. Ochov je v ostatní. Jo. On to staví teďka nějak děsně blízko, já už brzdí. A já jsem za žlutou čárou, nejsem. Ahoj. Tak já můžu stát. Jednou to oceníš. Jo, odvez, ještě jsou tam nějaký fazole. Ahoj. Vašíku, jednou to oceníš, tak? Ahoj. Ke dveřím. Jo. Máš zase nějakou duchaplnost. Já nevím, jestli je někde koncert. To asi ne. Ale já slyším bubny. Kde jsou slyšet bubny? Jede jenom, no jo, ten to hubí strašně teda. Jeden jede. No Vašku, máš pravdu, jede jenom jeden. Ty copa to je za vlak teda. Tyjo, přehnal teda. Natočíme video. Jak mi to přejede, to natočíme. To je docela dost širokej. No, dneska je provoz. Dneska je docela provoz. Tak zajeď, Váčku. Čoudí, to je strašný. No právě, jsem tě ho vyfotila, teda natáčím tě ho. No. Vidíš to, Vašku, co pro tebe dělám? Jednou to doufám, ale dlouhý je. Hele, co to je vzadu za vagón? Ten je úplně šílený. To je hele chodovar. Vagón chodovar. Pivovarský vagón. Ty tu tady jezdí furt. Ty to si, jak jsme jeli. Ty tu... Já už... Proč je na mě? No já nevím, asi mu je nezapojili, asi pro ně jede. Hele, ale tuto... Jsme potkali... A
pak plně jede. No já nevím. No asi ano. Hele, a bude jich mít tolik? Já nevím. Tohle jsi sel. Pozor, pozor. Ne, on se tam jel asi jenom otočit. A on je na hlavní. Já nevím, kam on jede. No asi na hlavní. Teď tady jiný směr není, ne? Pro ty vagóny. Možná, že je tam nemá ostavený. Jo, hele to. No to já nemůžu vědět, proč jel znova sem. No to je krokodýl. Já jsem myslela, že krokodýl je ten předělaný motorák. Hele, tramvaj tam máš taky. To je, není, to je normálně vlak. Hele, jak je dlouhý dneska. Jo, tak jdeme na konec. Hele, my to máme hned u nosu. Není bumdodo. Tak Vašíku, otevírej. Ano jo. Jak to, že je pendolino zničený? No i pendolino může nabourat, nebo ho můžou zničit nějaký vandalové. No. Co máš, Vašíku? Tady. Jo. Jo, hele, mohla natočit taky ty dveře, jak se zavírají, mi nenapadlo. Teď to nejede, Vašku? Jede. Jo, jede. Toho děte normálně. Jo, to je ten, no, jak se nebotáčí, jak on pojede po stejný koleji nějak naspátek, ne, my to tam slyšeli ty cyklisti. Jdeš mi do záběru, Vašíku. Jde někam do Klatov, jestli jsem tomu rozuměla dobře. To je taky na té první koleji. Hele, tam ti přijíždí něco. To je ten kolokoní. Jo, tady stojím teda dost blbě, já musím na stranu. Začne troubit. Tak chceš natočit toho krokodýla, nebo co to je? Jede teďka okolo mě přímo. To je provoz na to, že je sobota. Jo, tak tu ten, já jsem myslela, že nejede. Co má to jede za bovadinu? Stojím na těžce blbým místě. Tak to nevím, to je nějaký mimořádný vlak, ten není jízdní vzadu. Co má to jede za nesmysl? By měli se ještě do Plzně, ten je z Plzně. Jo, to je ten, já nevím, no, žralok s jedním vagónem, je taky žralok. Jede pomalu, tady musí jezdit asi ještě ty vláčky pomalu. Jo, teď se mi tam nějak...
Je. Ába jede vlak do Plzně. By měl přejet, jak přejede mě. Jo, dobrý, přejel, nepřejede mě. Budeme mít vaší další vláček. Dneska jsme ji chytli poměrně dosti. Jo, tady to bude tmavý. Mám vysvětlo sluníčko. A teďka pojede hezky zatáčkou. Přiblížíme. Já už to víc nejde. To máme na doraz. A je fuč. Jo. Hraloček. Sam jede. Sam jede. To přijíždí od Kozolub teďka. To by odpovídal ten čas. To je hrozně dlouhej vlak. Tam žádný krocan není. Tady nejsou krocani, krocani žijí v Novém Drahově. Krocan, ten tu nežije. A jaký je to živočich vašíku krocan? Zvíře. Lutka, čvělák. A jaký je krocan živočich? Odporný. Krocan je odporný živočich. Jo, jdeme. Tak jděte ne, si otevírat dveře. Ale není. Ujede po tampí. No, jede, tak můžeme stát tady. Hele, ale já mám obavu, že housenka se tak trochu zastaví. Ujede se, zastaví se. Zastaví se, že jo, mi se taky zdá, že brzdí. To je na koně. Jo, a ten jede fakt teda jako housenka. To jako šnek spíš. Jo, ten si chtěl podlát. Jo. Hele, Vaško, už to pomálu vypínám. Teď on to, je to jede fakt krokem. Jak jsme na tom s místem, minutu tam máme. Hele, jo, nic nedělá. To už se taky nezvedali. Ty jo. Tak to tě, Vašku, asi se natočím. No jo. Sláva. Zase už je zvoní. No teď už zvonit nemusí, když jsou tam ty závory. Vašíku, mám snahu. Ty žralo! Ale nevidím tam ani na jednom nic. Tamhle vidím žraloka. Počkej,
To nejde to tak Bezdružic. Ten nejede do Bezdružic, tady nejezdí vlaky na Bezdružice. Ne, to žuvalo. Ten nejezdí do Bezdružic. Nejezdí do Bezdružic. Hele, jak tě zatroubil. No, doběhli ho ty lidi, nebo nedoběhli? Doběhli. Byli šikovní. Hele, ale mi upadne ruka. Tak nevěle, ale ty... No, už na labutě. No, tak na labutě si jedeme autobusem. Myslím, že jdeme kemit labutě. Dneska mám brambory pro ně. Tak. No a teďka pojede od Plzně. Tu ten jede do Plzně. Rychlík podle dílky. No, 18-19 vteřin. No, ale to je strašně tmavý. No, to je strašně tmavé. A babu měl jest tam ten kolko. A ten nejel, ale... Ten jede, no, že jede dřív ten... No a kde je teda tam ten ksáp, tak to nevím. To by to nás. Ne, to nestrkej mi do té tašky, nevěš se mi na batoh, Vašku, je to bezohledný. Kde? No nám pojede taky asi krokodýl. Oni jezdí, oni ale jezdí. Jezdí krokodýlové. Hele, on přijde na tuto kolej. Jo, už ho tam stejně nevidím. Mami. Tak jdeme ale rychle. Mami. Mami. Událost. Kdyby jsme naposledy jeli, bo co dělat, jsem hodně blbě, ale. Ta houkne na tebe. Jo, no, ty máš... spadnu. Nespadnu. Nespadnu. A nehouká na mě zatím. Vyleze a hned mi se zve. Co prosím? Hele, ale musíme, tady budou kola dole.